Ahoj a vítejte u dalšího videa. A v dnešním videu si ukážeme, jak dohrát Kayo Perico. Před 2 lety jsem natočil skoro podobné video, tam jsem dokonce ukazoval, jak dohrát i setupy. To já dnes ukazovat nebudu, budu ukazovat jenom to finále, protože to samotné finále se docela změnilo. Rockstaři totiž to finále různě opravovali a v nejnovějším updateu vidí totiž strážci mrtvoly, což je docela velká změna, protože v minulosti bylo jedno, kde se toho garda zabili. A teď to bohužel takhle nefunguje. Tak jsem se rozhodl udělat takovýhle remake. A pokud byste chtěli udělat video i na setupy, tak to klidně napište do komentářů a já ho natočím klidně znovu. Ale u těch setupů se toho moc nezměnilo. Jak můžete vidět, approach vehicle máme Longfin, infiltration point máme main dock, compound entry point máme Danish tunnel, escape point to je jedno, co si dáte, a jestli si dáte den nebo noc, to je na vás. Já to vždycky nechám přes den. Teď, když budete na tomhle místě, tak odbočte doleva a poplujeme totiž na letiště. Na letiště plujeme kvůli secondary lootu a pokud vás zajímá, co mám za zbraně, tak mám zbraně Crackshot. Ano, někteří hráči používají main dock než letiště, ale main dock mi přijde těžší, protože tam je víc nepřátel a víc vás můžou vidět, což u letiště úplně tak nehrozí. Až budete u letiště, tak zkuste tu loď zaparkovat, aby nikam neuplula, ale hlavně ji zaparkujte tak, abyste ji pak znovu i mohli použít. Takhle nějak by to mohlo stačit. Tohle garda, co je u hangáru, můžete v klidu zabít. No a teď můžete jít do hangáru si vzít váš secondary loot. Tady na letišti budeme zabít ještě jednoho garda. A to je vše, zbytek už nesmíme zabít, protože by si ho někdo všiml. Teď nasednete do forkliftu. A použijte ty bedny, co jsou před vámi. Díky těm bednám se dostanete k secondary lootu. Teď vystoupíte z forkliftu, skočíte na forklift a z forkliftu na bedny. A takhle se dostanete k prvnímu secondary lootu. A ano, secondary loot se nachází i dole. Takže se může stát, že ho nahoře ani nebudete mít. Teď, když vyběhnete z hangáru, tak běžte rovně k té stěně, ale dávajte si pozor, aby vás neviděl ten guard, co je na té cestě. Až budete u té stěny, tak jenom vyskočte. A vyskočte znovu na tu střechu. Tady potom pak zabijte tohle garda, ale počkejte se radši, až úplně zastaví. A pak běžte na roh té střechy a zničte tuhle tu kameru. A takhle se dostanete k dalšímu lootu. Ale znovu počkejte si, až ten guard bude trošku dál. Ten guard na té cestě vás totiž může slyšet. A teď jak jde nahoru, tak by to mělo být v pohodě. Až budete mít ten loot, tak běžte k té stěně a znovu ji přeskočte. A potom co jste ji přeskočili, tak utíkejte k vaší lodi. Pokud jste tu loď náhodou špatně zaparkovali, tak by se nemělo nic stát. Ta loď by se snad neměla despawnout, bude prostě někde dál, ale pořád k ní můžete doplavat. Bude to třeba někdy trvat, ale neměla by se snad nikdy despawnout. A teď, když budete na té lodi, tak poplujete k tomu drainage tunnelu. Ano, vím, že existuje zkrátka long fin jump, ale tuto zkrátku si dneska ukazovat nebudem. Na ten skok musíte mít docela RNG a taky skill, ale taky vím, že nám je kouká hodně nováčků a to je video spíš pro ně.
ale pokud si do YouTube zhráte Kaio Perico Long Fin Jump, tak ten jump vám to určitě najde. Až budete na místě, tak stačí skočit do vody. Až budete v vodě, tak dejte na klávesnici G a on se vám dá rebreather, kde můžete dýchat pod vodou. Nejrychlejší způsob, jak ničit ty mříže, je, že budete ničit takhle ve spod. Teď, když budete nahoře, tak budeme zabíjet co nejméně gardů, takže tady nebudeme nikoho zabíjet, prostě vedle nich jenom proběhneme. Tady počkejte, až ten gard půjde pryč, abyste pomalečku za ním. Až bude na tomhle místě, tak tady ho můžete zabít. A jak můžete vidět, tak nám dal ještě krásné klíče. Tohle frajera taky můžete v klidu zabít. A i tohle můžete taky v klidu zabít. Tady si když tak můžete vzít kartu, ale to vám je stejně jedno, protože hrajete solo. Tady vykradete safe a to vám dá nějaký peníze navíc. A teď půjdete zpátky ven. Pokud vám náhodou nespane ten klíč z těch tří gardů, tak hacknete ten výtah. Jak funguje hackování, si řekneme za chvilku. Až budete na tomhle místě, tak skočíte dolů a půjdete doprava do tunelu a otevřete bránu. A teď budeme hackovat. Hackování je opravdu jednoduchý, vždycky si najdete ten začátek toho otisku. To snad poznáte, co je začátek toho otisku a pak vždycky půjdete o jednu víc. Takže například u dvojky jsem se našel znovu ten začátek a když jsem ten začátek našel, tak jsem klikl ještě jednou doprava. U trojky si znovu najdu začátek a kliknu dvakrát šipkou doprava. Je to prostě vždycky o jednu navíc. Já ho momentálně kradu ze sejfu, takže jak můžete vědět, tak mi Pavel ještě napsal kód k tomu sejfu. A teď půjdeme pryč. Pokud vám ten klíč nespadne, tak půjdete zpátky do toho výtahu a půjdete trochu jinou trasou. Je to jednoduchá cesta, ale dávajte si pozor na toho těžkooděnce, ale měli byste to v klidu zvládnout. Jak můžete vidět, tak těžkooděnec momentálně u nás není, takže máme čistý vzduch a půjdeme k tomuhle stromu. A tady si bohužel chvilku počkáme. A počkáme si do té doby, dokud ten guard neodejde. Jak můžeme vidět, guard šel pryč a to je naše příležitost odejít.
venku zabijeme jednoho garda a to garda, co je před náma, a vezmeme si jeho motorku. A pojedeme tímhle směrem, jak můžete vidět ve videu. Tady si dávajte pozor na keře, protože ty keře mají opravdu dobrý hitboxy. Takže pokud si myslíte, že podejdete, tak opravdu nepodejdete. A takhle skočte do moře. A dejte znovu na klávesnici G, ať můžete dýchat. A taky si dejte pohled spodní osoby, ať plavete rychleji. A teď plavte jenom rovně. A po nějaký chvíli by měl být konec. No a já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Byl bych rád za like, odběr, komentář a nějaký to sdílení. A pokud mě chcete podpořit, tak se můžete stát členem. Jako je Cookies, Pegasus, August, Black, Roxy, Taffy, Mandy, Adrman, Flypot, Filip Šafránek a Big Homie Maťa. Díky omís, mějte se a ahoj.